Čusto lidi, já vás vítám u dalšího kratšího videjka na kanále Frajer. Tentokrát je v posledním videjku, možná i předposledním, ještě uvidím. A chtěl bych vám strašně moc popřát všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, hlavně zdraví, toho je samozřejmě velice potřeba. A samozřejmě i životních úspěchů, ty jsou také velice důležité, že ano. Tohle je z tohoto videa vše, takže ještě jednou opakování matka moudrosti. Všechno nejlepší, hodně štěstí a hlavně zdraví do nového roku 2021, který doufám bude mnohem lepší než ten letošní, který stál za prd, to co si budeme. Takže jo, já se na vás budu těšit hnedka u dalšího videa, které by dneska ještě v zápěti mělo být, takže ještě uvidím. Takže jo, mějte se a v dalším videu zatím, čest!